Já hraju takovýho vypravěče, který to celý provází a zároveň je postavou v tom filmu a je to prostě pan Robař. A tady tohle je ovšem Robař filozof, který je opravdu mezi nebem, zemí a ještě co je pod zemí, takže on filozofuje, vypráví vlastně vypravěčem, tak to je takový důstojný, to není žádný žabař. No on je jako uznávaný herec a dobrý herec a s dobrýma hercema se vždycky dobře pracuje. V režii je jemný, trpělivý, protože to zná i z druhé strany kamery. Má skvělýho vedle sebe malíře, skvělýho kameramana, se kterým jsem mockrát pracoval, dlouho se známe a velmi jsme velcí přátelé. Mám jasný pocit, že to je na dobré cestě, protože napsal si krásný scénář, režíruje se krásný scénář, obklopil se dobrými lidmi. Pohádka by měla být, by se měla vznášet a směrem těm, který to nejvíc potřebují, pohádky, kterými se dovídají o světě, který je, pohádky je taky otužují, nejenom poučují, pohádky nejsou jenom mravokárné a taky pěkně musí ty děti malinko musí pocítit trpkost, bázeň a pocítit vlastně, kde to všechno propastné, křehké a vlastně vzácné a nádherné. Myslím, že tradice pohádek a filmových pohádek u nás je velmi prosluněná a důležitá. A tohle myslím, že bude pohádka, která bude patřit do toho, k těm nejvzácnějším.